Dneska jsem měla brzké ráno, začínala jsem v 6:30 ráno a pak nastává takový ten čas jako na kávu a na černý čaj s mlíkem. To je takový můj rituál, že ani nepotřebuju moc snídat a pak se prostě vyberu, vylítnu z hnízda a jedu makat. Mám nabitý diář, protože se vlastně moje práce spojuje s La Sofia. La Sofia je občanské sdružení, které se zabývá vlastně hudebně a sportovně talentovanými dětmi z dětských domovů. Podporujeme je, děláme vlastně teď castingy, poté bude letní akademie, kde se zúčastní vlastně špičkové osobnosti. Je to Tomáš Ujfaluši, Marek Jankulovský, Radek Šír. Spousta fotbalistů se do toho zapojila, špičkových fotbalistů, kteří v svým volným čase prostě přijedou na to soustředění a věnují se těm a bodujou ty děti. Buch, buch, buch. Normál blázinec, no a co, tak jedeme. La Sofia mi vezme, sežere hodně času, fakt jako strašně moc, ale těší mě to, no, jinak bych to nedělala. Nacházíme se v divadle Broadway, kde hrají Mata Hari, titulní vlastní roli. Mata Hari je taková jako docela srdcovka, no. Asi proto, že miluju ty dramatické baby. Není to úplně tak jako, že happy end v té Mata Hari, ale zase mně se to hraje strašně dobře. Já nedokážu do divadla chodit jako za 5 minut 12. To nedokážu, takže mám ty 2 hodiny před představením, dorazím do divadla, abych si tak jako mám určité rituály, mám černý čaj s mlíkem, dávám si kávu, tak si to nějak jako užívám, tu atmosféru celkově. To je moje skřínka, moje středičky. Tím, že miluju ten divadelní život, miluju ty šatny, miluju, nepotřebuju luxus v divadle, prostě stačí mi, když to smrdí divadlem a smrdí tou atmosférou. To je krásný. Jsme nad divadlem Broadway. Je to klinika, kde takzvaně aktivují svaly pomocí jednoho přístroje. A nejenom na těle, ale i na obličeji, na rukou. Vlastně je to taková jako regenerační záležitost. Mám svoje vrásky, ale ty patří k věku, ty patří k mému životu. Protože se hodně směju, tak je jasný, že mám kolem očí prostě to, na co jsem pyšná. Protože říkám, že člověk stárne a to stáří se projevuje tak, jak jsme zaseli v tom životě. Si myslím, že stejně je nejdůležitější to vlastně, jestli je nám dobře, jestli jsme v pohodě, jestli nám je fajn a jestli máme rodinu, máme zdravou tu rodinu, což považuji za prioritní, tak to si myslím, že je nejdůležitější.